To bylo hrozně velký překvapení, ale hlavně takový splněný sen pro mě, protože já mám tady tu show hrozně ráda a vlastně je fakt hrozně málo dílů, který jsem prošvihla, ale který jsem se zpětně podívala třeba na internetu, takže pro mě je být tady neuvěřitelná, prostě neuvěřitelný zážitek. A nečekala jsem to. Když tady byla máma, tak jsem říkala, mami, tak se tak jako zeptej, jako třeba Anička. A máma přišla zpátky domů a říká, tak co? Já se tě nezeptala, počkej, jestli tě pozvou nebo ne. Takže to bohužel jako nějak jsem nic neočekávala opravdu. Diváci mě můžou vidět převážně v muzikálech, a to v divadle Hibernia. V muzikálu Katka Medu pro Verunku, Alenka v Kraji zázraku a Sněhová královna. A teďka od prosince v divadle Semafor ve hře Skleněné prkno po boku Jiřího Suchýho a Jitky Molavcové. A jinak hraju se svojí kapelou a tak různě na plesech, akcích, svatbách a podobně. A tady tu písničku jsme, nebo respektive vybral jí David, protože já jsem mu volala, říkám, Davide, tak Natála něco zpívá, tak jako řekni mi, co se tak jako hodí, abych tam zpíval. A David říká, tak dáme nějaký duet. Což já jsem byla hrozně ráda, protože kdo by si nechtěl zaspívat vedle Davida, že má nádherný hlas, je to prostě neuvěřitelně, nebo já ho mám jako zpíváka hrozně ráda. Takže s tím nápadem přišel on a myslím si, že to je jako super pecka vlastně a užijeme si to určitě. Vzpomínám na to v dobrým, na to, co si pamatuju, protože jsem to natáčela vlastně od nějakých mých 3 let, bylo asi 6 nebo 7, takže na to vzpomínám moc ráda, hlavně na pana Millera, který byl prostě ten neuvěřitelný pán. A na pana Ebena taky, to je úplně jako... Byla vlastně, hrozně si vážím toho, že jsem to dostala, že můžu někde říct, že jo, namluvila jsem krtečka a mluvili jsme to s Markem Ebenem a poznala jsem díky tomu pana Millera, takže to je super. No tak normálně, teď už by to bylo těžší, protože dřív, když je to dítě malý, tak se nemusí pitvořit a nemusí ten hlas dávat tak velký, vysoký oktávy. Takže to šlo nějak samo, akorát zapamatovat si ty texty nebylo úplně jednoduchý. Vím, že jsme vždycky namluvili větu nebo nějaký dialog, něco prostě. A četli jsme si to, co budeme říkat dál, takže to asi pro všechny ostatní tam muselo být dost zdlouhavý, ale myslím si, že to nějak šlo. Strašně se těším na natáčení, strašně se těším, strašně se bojím, mám z toho hrozně velký respekt, ale prostě asi se ale víc těším, než že bych se bála.